K předvolební kampani neodmyslitelně patří i debaty s prezidentskými kandidáty. Jak takové debaty vypadají a jaké jsou na ně přípravy, se teď už nyní zeptám moderátora České televize Martina Řezníčka. Dobrý den, tak já se ještě jednou zeptám, jak probíhají přípravy na prezidentské debaty. Dobrý den, díky moc za zájem. Ty debaty jsou několika měsíční, kandidáti potenciální, dost často ještě nevím, jestli skutečně to budou nakonec kandidáti, kteří splní všechny náležitosti pro to, aby se kandidátem stali, jsou oslovováni českou televizí několik měsíců dopředu. Tak, abychom měli jistotu nebo aspoň vyšší pravděpodobnost toho, že pokud by nakonec kandidáty na prezidenta byli, že skutečně přijdou do té debaty v konkrétní den, v konkrétní hodinu, tak, jak jim navrhujeme, tak, jak, jak je o to prosíme. A potom ta příprava samotné debaty, nebo debat, protože byly dvě teď v těch posledních prezidentských volbách, to je záležitost minimálně několika týdnů, ideově možná několika měsíců, intenzivně potom několika týdnů a nejintenzivněji v těch posledních několika dnech, které předchází samotné debatě, kdy se schází tým lidí, 8-10 lidí, má to samozřejmě pod kontrolou šéf redaktor, jako člověk, který je zodpovědný za to, případně ředitel zpravodajství, který je zodpovědný za ten výstup jako takový, ale editoři, moderátoři, to jsou všichni lidi a zástupci šéfredaktora, to jsou všichni lidé, kteří se scházejí velmi intenzivně před tou debatou, potom několik dnů. Máte nějaké rituály před tou samotnou debatou, co pro vás je důležité? Rituály úplně ne, ale je to disciplína sama o sobě. My jsme teď tady ve studiu, kde se běžně, teď je tady rekonstrukce probíhá, ale kde se běžně vysílají události. A to je naše domovské prostředí, tam když přijdeme večer před sedmou hodinou, tak víme, co čekat, víme, jaká kamera kde stojí, víme, jaká pozice je, která na je určitou část hlavní zpravodajské relace a jak jsem řekl, jsme doma. Když to, když člověk moderuje prezidentskou debatu, tak přijíždí do nějakého prostředí, které mu neznáme, Teď, tentokrát to bylo v Národním muzeu, obě dvě debaty se tam konaly, byť v různých prostředích, a najednou vidíte, přijíždíte do toho k tomu muzeu, k tomu areálu a tam je několik kamionů velkých s logem České televize. Teď na vás padne absolutní zodpovědnost za to, že vlastně nemůžete nic tam pokazit, všechno musí být perfektní. Jsou tam desítky a desítky, možná více než sto lidí, kteří se na té debatě z technického pohledu podílí a vy to nechcete skazit. Takže na vás dopadne samozřejmě už jenom tím, že to je jiné prostředí, ale také tímhletím obrovská míra zodpovědnosti. Ale nervozita jako taková je asi jaksi na místě, není, neměla by vás nějak ohrožovat, ten výkon oslabovat, ale je jasné, že když člověk ví, že v tu chvíli se bude třeba milion, milion a půl lidí dívat na na tuhle debatu na dvou kanálech České televize, na ČT1 na ČT24, tak je to prostě něco jiného než ta hlavní zpravodajská relace a jistá míra, snadné trémy, ale možná té zodpovědnosti na člověka dolehne zcela asi oprávněně. Co je pro vás nejtěžší při těch prezidentských debatách, nebo před nimi, či po nich? To je několik různých fází. Před nimi je samozřejmě velmi komplikované dát dohromady témata, která nebudou třeba pokrývat se na jiných televizích nebo jiných rozhlasových stanicích. Viděli jsme spoustu debat, které byly třeba na bázi podcastů také, aby se snažíte jednak postihnout ta hlavní témata, která mohou rozhodovat volby, a zároveň vždycky přijít s něčím novým, s něčím, co třeba překvapí ty lidi, nejenom ty kandidáty, nemyslím nějak negativně, ale co, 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 překvapí, co je třeba může vyvést trochu zmíry, aby od těch naučených floskulí přešli k přirozené reakci. Chceme to. A divák, doufejme, to také také chce. Takže tohle je věc, kterou, kterou se zabýváme předem. Musíte mít vycizelované otázky. Zároveň proti argumenty, protože víte, že ten člověk vystoupí s nějakým, nějakou, nějakým prohlášením, které je... Eh, které bude přirozeně jak si definovat jeho postoj k životu nebo, nebo ke, ke konkrétnímu tématu. Musíte být připravená na to, že může vystoupit s trochu něčím jiným, že bude ten, ten názor, že může změnit. Takže být připravená úplně na všechno. Během té debaty jako takové je to velmi komplikované, je to taková jako šachová hra. Vy položíte otázku, ale už víte, na kterou otázku se zeptáte za dvě, za tři otázky dopředu, protože někoho dalšího třeba. Takže je nejtěžší pro mě jako pro moderátora soustředit se na odpověď toho konkrétního člověka, případně mu ještě protiargumentovat a nechat ho rozvinout svou myšlenku, dát mu prostor k tomu a zároveň myslet na to, na co se zeptáte toho člověka vedle, případně toho dalšího člověka ob, ob, ob kandidáta dál. To je asi nejkomplikovanější. No a, ale zároveň je neuvěřitelné, jak rychle to ubíhá ať už ta debata má hodinu a půl nebo dvě hodiny, tak je to vždycky pryč strašně rychle, protože v tu chvíli nemůžete myslet ani nic jiného. Když si v tu chvíli vzpomenete na to, že jste něco zapomněli koupit, nebo že jste zapomněli odepsat na e-mail, nebo někomu zavolat, nebo něco takového, tak vás to úplně myšlenkově, pozornostně odvelí někam jinam a to je špatně. Ta minulá prezidentská debata mezi Andrejem Babišem a Petrem Pavlem byla mnohými lidmi označena za nezvládnutou, i některými novináři. Udělal byste něco zpětně jinak, nebo jak se na to díváte zpětně? Samozřejmě, že každý může udělat chybu, o tom, o tom není potřeba pochybovat. Na druhou stranu, tady kdokoliv, kdo by takovou debatu dělal, a jedno, jestli by bylo z České televize, případně jinde, a samozřejmě byli tak tací, kteří dělali, by čelili jednomu zásadnímu rozhodnutí. A sice máte dva kandidáty, kde jeden z nich se snaží plus minus odpovídat na otázky a máte druhého kandidáta, který tam přijde s cílem tu debatu rozbít a neodpovídá na otázky. Točí se kolem nějakého bodu, říká dost často věci, které nejsou pravda a vy stojíte před rozhodnutím, jestli toho člověka, který se rozhodl tu debatu pojmout ze svého pohledu úplně jinak, než, než ten protikandidát, jestli ho budete častěji napomínat nebo, nebo, tlačit k odpovědi konkrétní, anebo zda budete úplně, zvolíte úplně stejný přístup jako vedle. Pokud bychom zvolili úplně, myslím vedle u toho druhého kandidáta, pokud bychom zvolili úplně stejný jednoznačný eh, přístup, kdybychom nechali bez eh, odpovědi, případně bez doptání a tak, prohlášení, která jsou lživá, nebo která nejsou pravdivá, nebo jsou zavádějící, tak bychom to potom od veřejnosti schytali, že nejsme schopni se na to doptat. Vy tady máte, představte si, že jste fotbalový rozhodčí na trávníku, máte jeden tým, který je jedno, jestli se vám líbí jeho hra nebo ne, to je úplně vedlejší, ale snaží se hrát alespoň částečně podle pravidel a fauluje třeba méně. Pak máte druhý tým, který fauluje daleko více a hraje hru, která je s totálním nasazením. A teď ten rozhodčí musí, když někdo udělá víc faulů, víckrát, víckrát zapískat tomu jednomu týmu. Neznamená to, že ten přístup je odlišný. Ale znamená to, že reaguje na to, co se na tom hřišti děje. A to myslím, že vedlo některé lidi, kteří třeba tohleto kritizovali, k nepochopení toho, že vlastně tady máte dva úplně odlišné kandidáty. Byla to jiná debata, než třeba mezi Karlem Schwarzenbergem a, a Milošem Zemanem. Byla to i jiná debata, než Miloš, mezi Milošem Zemanem a Jiřím Drahošem, kde Miloš Zeman se velmi mírnil. Byla velmi vyrovnaná, co se týče eh, jaksi, výkonu těch dvou kandidátů. Ale debata mezi Andrejem Babišem a Petrem Pavlem vlastně se s tímhle tím vůbec nedala srovnat. Byla úplně jiná disciplína. Jak moc těžké pro vás zůstat neutrální, nebo jak pro vás to bylo těžké při té poslední debatě? Já myslím, že není problém zůstat neutrální. Vy tam jdete s tím, že chcete kandidáty jak přimět k odpovědi na konkrétní otázky, dát jim ten prostor a pokud neodpovídají, tak je přimět k tomu, aby skutečně odpověděli. To znamená, že tu otázku zopakujete nebo použijete ji trošku jinak, použijete nějaký argument, který se třeba nepoužila úplně poprvé a doufáte, že vám ten, ten respondent potom na, na to odpoví. Ale ano, tady to byla debata dvou lidí na úplně jiné úrovni s úplně jiným přístupem k té debatě jako takové. Jsou politici, Andrej Babiš je jedním z nich, kteří se vás snaží zavalit informacemi, názory, odvádějí pozornost někam jinam. Je to vlastně taková by velmi zvláštní způsob argumentace, který používají, ale v pořádku, to je, to je jeho volba, nebo jejich volba, protože Andrej Babiš tu není sám. A vy máte jako moderátor v zásadě dvě možnosti. Buď budete mu skákat do řeči, pokaždé, když neřekne pravdu, nebo když vy víte, že neřekl pravdu, proto může být dvě různé věci, nebo když se odchýlí od té myšlenky základní, nebo že mluví úplně o něčem jiném, a nebo, a oba dva jsou vlastně legitimní a v té debatě byly z mé strany přítomné oba dva, nebo ho necháte být, necháte ho mluvit další dobu a doufáte, že tam řekne nějakou zajímavost, ke které se potom můžete vrátit. Protože pokud byste měla a týká se to některých dalších politiků, skákat tomu člověku do řeči, přerušovat ho pokaždé, když neřekne pravdu nebo když se odchylí, bylo by to z pohledu diváka velmi nekomfortní. Jo. Takže vy volíte, vždycky je to takový kompromis a je to velmi subjektivní disciplína, takže pro jednoho diváka to může fungovat doma a pro druhého ne. Volíte kompromis mezi tím, že chcete z toho respondenta dostat maximum, informací, které se vážou k otázce, kterou jste položila. A zároveň tomu nechat nějakou trochu aspoň volnější průběh. Petr Pavel k tomu přistoupil velmi, jaksi odlišně, byl velmi střídný ve svých vyjádřeních. Dokonce, když jsem ho někdy vyzval, jestli chce k tomu něco říct, tak řekl, že, že nechce, což málo který zkušený politik udělá. Všichni vždycky, když dojdou příležitost, nebo když mají příležitost, tak tomu něco řeknou. Ale Petr Pavel to nevyužil. Některé věci, které Andrej Babiš zmínil, Petr Pavel, jaksi nechopil se té rukavice a nedokázal kolem toho obtočit svou, svou odpověď. Pokud by tak učinil, mohl to být daleko víc souboj těch dvou, kde by ten moderátor byl trochu v pozadí. Já tam nejsem tím hlavním a neměl bych být. Americké prezidentské debaty například před, před volbami počítají s velmi omezenou rolí toho moderátora. Ten je vlastně spíš jak si rozdělovač času tam a Nepokládá úplně komplikované otázky, nebo komplikované, nepokládá otázky tolik na tělo. Spíš doufá, že si to ti dva rozdají mezi sebou. A já bych byl samozřejmě velmi rád v ideálním případě, pokud by tomu tak bylo. Ale tady ta tradice je trochu jiná, a sice možná s trochu silnější rolí toho moderátora. Ještě na závěr se vás zeptám, jako moderátora České televize, co byste doporučil začínajícím novinářům ze své pozice? Možná tím popřu úplně všechno, co jsem teď řekl, ale já bych jim doporučil, aby nesnili o tom být moderátorem, že to může přijít někdy později. Když někdo přijde v 18 letech a řekne, že chce být moderátorem, tak jenom si říkám, hm. moderátoři, podle mého, když se podívám u nás a když se podívám v zahraničí, jsou nejlepší ti, kteří mají za sebou reporterskou zkušenost, redaktorskou zkušenost. Prostě natáčí v terénu, mluví s lidmi, projevují nějakou míru empatie, aby z nich dokázali dostat jejich příběhy, aby dokázali vzbudit důvěru u toho konkrétního respondenta, natáčejí reportáže a až poté, co, co tohle zvládnou, je fajn, pokud teda se z nich stanou moderátoři, pokud chtějí se stát moderátory. Ale tady není žádná moderátorská škola, vysoká univerzitní, která by připravovala tyhle ty lidi. Jsou tady samozřejmě fakulty, které připravují novináře, ať ty lidi dělají to, co je baví, ať jsou zvídaví a ta moderátořena k tomu potom jednou může přijít nebo nemusí. Ale není úplně dobré si říkat, já budu slavným moderátorem, když mám 18 let. A, a e, fajn, je dobré mít nějaké sny, je dobré mít nějaký cíl, ke kterému se upínáte. Ale asi bych všem doporučoval, buďte dobrými novináři, e, vytočte se v úvozovkách, to znamená, natáčíte co navíc reportáží, pokud je to televizní specializace, pište, zajímajte se o dění kolem sebe a tohle to třeba jednou přijde.